opakování učiva, strana 6, cvičení 2, přečteme si zadání. Ke každému geometrickému tvaru napište správný název. Poté jednu jeho polovinu vybarvěte červeně a druhou polovinu modře. Tak, zadání dosti dlouhé, více úkolů. Co tam máme udělat nejdříve? Pojmenovat geometrické tvary. Tak, podívám se na ten první. Tři, tři strany, tři úhly. Trojku slyším v názvu trojúhelník. Trojúhelník. Pozor, až to budete psát, tak nad U je čárka. Trojúhelník. Čtyři strany, všechny stejně dlouhé, i ty úhly jsou stejné. To umí jedině čtverec. Čtverec. Dvě a dvě protilehlé strany, které jsou proti sobě, jsou stejně dlouhé. To umí obdélník. Zase, až to budete psát, pozor. Obdélník. No a co nám tady zbylo? Kruh. Někdo říká kolečko, že jo? Žádný kolečko. Kruh. Tak, máme to řešení. Ano, máme to správně, tak ho zakryjeme. A dál máme co dělat. Poté jednu jeho polovinu vybarvěte červeně. Tak, jdu si pro červenou pastelku jednu jeho polovinu. Tak, tu, co je napravo, tady, co je nahoře, tu, co je vlevo, a tady třeba tam nahoře už jsem to dělal, tak dolů. Tak, výborně, vy to udělejte jinak, to, jak vy budete chtít. No a tu druhou polovinu modře, modrou už jsem si vzal, takže to dobarvím, čili dvě poloviny nám dávají celý geometrický tvar. Máme hotovo, já ano, a co vy?